Takže ahoj ahoj, já vás všichni zdravím a tak vítám u dalšího videa. Už je to hodně dlouho, co jsem komentoval replay, protože já jsem jeden čas komentoval, pak jsem měl na YouTube docela přestávku. A teď, když jsem něco vydával, já většinou nemám čas, proto třeba i World of Lost Blitz skoro nevychází. Takže jsem k replay většinou hodil jenom písničku a tím to tak nějak končilo. Ale teď jsem se nudil, protože jsem si studio YouTube a tam byly nějaký komentáře, které YouTube zamítl. Když nevím proč, já mám všechny komentáře povolený, ale tak to je jedno. Byl tam komentář u mě, který je komentovaný replay 62 a já jsem tady 162 chtěl dát na YouTube. Tak jsem se rozhodl, že bych mohl zkusit zkomentovat, a už jsem to hodně dlouho nekomentoval, takže když tak mě omluvte, kdybych se nějak přeřekl nebo takhle, jakož poslední dobu docela koktám, a nejenom na streamech, jako normálně koktám. Takže abych vás uvedl do situace, jsme na New Base 62, byli jsme si jako vždycky na most, a za mě trošku určitý strana, když jsou skoro identický. A jo, je event, to byl myslím druhý den eventu, tady z toho jarního přívalu průjmu, nebo co to je. A jsme tady s Sheridanem ještě, proti třem tankům, co nám sem jeli, to je devítkový standard, devítkový pattern a 62ačko jenom. Takže 62ačko tu zůstalo stát trošku vzadu, náš standard, ten toho neřeším, ten je úplně vzadu jako TDčko. Jenom ještě jeden to docela rageuje, ten teď myslím equipne kompletně hru. Teď tady někde bude, jo. Já se tady zatím snažím hrát na věž to anime 62ačko, držím se tady u zdi, tak abych viděl co nejdál. Když už to půjde, abych jim udělal tu kopuli třeba, nebo prostě všech věže, třeba u toho 15 na kopuli, na kterou zvládnu šklopit, abych nemusel vyjíždět úplně spotkem, jelikož 62ačko má neskutečně tvrdou věž. Tingá to i desítkový TDčka, už dokáže takhle hodně podržet. Teď si standard najel doleva a docela jsem se bál, že já se otočím na to standarda, ukážu bok věže, 62ačko jede vpravo. Ale to se nestalo, 62ačko najelo k tomu standardovi, takže už tam jenom ten pattern, kterým jsem viděl, že tolik nevyjíždí, jelikož tam vzadu stojí ten náš standard, mám pocit, který ho tam docela drží. Jako je to cripple, že tam musím gambit, ale aspoň něco udělal. Dobrý, pattern je celkem mimo, nechápu, proč to tady dělá, ví, že hraju na věž, že mě neprostřelí, ale i tak píkuje. Teď to zkouší znova, nevím, proč to dělá. Za každou cenu si chce dát ránu, jinak v ten moment už je hra 0-4, je 1-4. Nevím, ještě jeden spáchal sebevraždu. A tady stará na to nebyla moc hezká, no. Jsem uspěchal na tom streamu. Ujela mi trošku ruka. A říkám si, dobrý, je to 1-4. Já bych to zkusit pušnout, ať tady vyředíme ty děla ze hry, takže standarda dobírám héčkem a říkám si, dobrý, 62 jde dolů na dvě rány. Tak dám mu jednu ránu. On mě postiženě minul a říkám si, dobrý, 285. Má to 310 alfu a teď přišel ten low roll. Zbytečně jsem tady ránu, která vůbec jsem ji nemusel dostat. Dobrý, dobrám si 62. A v tenhle moment jsem už sám proti třem, proti IS8 na necelý tisícovce, IS7 na 13-14 stovkách a proti objektovi 268, který má zhruba nějakých 350 HPček, no ne, 323. Jo, dobrý. Teď tady přišla smutná rána, ten objekt už mohl být ze hry, ale první jedu dopnout teda tu IS8, ona vyjíždí nahoru, ať mě zbytečně nevidí na ten bok, který by probila. Dobrý, snažím se držet tady trošku víc vzadu, aby ten objekt neviděl na mojí korbu, jelikož, jak jsem říkal, 62ačko dokáže odsinkat i TDčka. Je sedmička v ten moment začala vyjíždět nahoru, tak jsem si říkal, OK, zkusíme za chviličku rushnout toho objekta. Teď jsem se trošku unáhlil, jsem myslel, že to bude už teďka. Jo, až teď. Chtěl jsem rychle vyřadit toho objekta, jelikož ten dokáže napáchat mnohem víc škody, než je sedmička. Já jsem teda počítal s tím, že ona mi teď dá ránu. Měl jsem docela dobrý high roll, kdybych dal low roll, tak objekt by ještě žil. On naštěstí mi ránu nedal vůbec. Nevím, proč jsem tady zkusil střelit do té dvě sedmičky, do té sukínky. Tam vím, že nemám šanci si to probít, ale tak. Tenhle moment už se mi docela třásly ruce a moc jsem nepřemýšlel ještě k tomu na streamu. Tady nevím, tohle jsem asi zkoušet neměl, ale jak říkám, už jsem byl takový nervózní a ono mi to i vyšlo. Teď to fakt nebyl nejlepší jako nápad, co dělat, mohl jsem spát, nebo mohl jsem to podělat. Ještě s tím, jaký mi běžně skáčou losy, když mám dobrý internet. Kolikrát se mi stane, že mi ten tank jede po kousek dál, než by měl. Pak jsem viděl, jak spadnu. Když jsem si říkal, OK, zkusím se despotnout té sedmičce. Ona byla úplně mimo, ona byla docela retardovaná, tak jsem si říkal, OK, on mi to sebere. Já jsem si ho zkusil hodit na track, pobojil jsem si tak, abych mohl, když pojede nahoru, abych mu rovnou hodil to kolečko, což se mi nepovedlo. Dal pásy mě. Tenhle ten moment už nemá na dvě rány, já jeho na jednu, mám zaplý adrenalín a dopínám ho hitem na vanu. Takže pro nás je to 6000 poškození, výhra 1 versus 3. A naše 62ačko druhý, to se tam vysmívalo v chatu, když samo zahrálo úplně nic, ale tak to nebudeme řešit. Je to MK, válečník, high caliber.
Radley Waltersova medaile a Kolobanovka. 6000 poškození, řekl bych, že to není úplně špatný, hlavně když je ten event, který je o poškození. 5 kilů, dejme tomu, to by šlo. A když se uděláme na tým, je vidět, že je ten event, dal jsem vlastně polovinu toho, co dal celý tým. Takže T30 asi dala nulu. Jako, nevím, co víc k tomu dodat. Objekt, to, co to mám ty vole za tým? Já jsem si ani předtím nevšiml, co se se mnou zahr... Ty vole. Každopádně hru jsme vyhráli, bylo to docela podle mě hezký. Ta věž, oni nebyli úplně blbí, takže na tu věž nestříleli, ale kdyby jo, tak si i nacinkáme trošku víc. Ta věž by mě stejně podržela. Já bych řekl, že takhle to byla hra hezká. Já vám děkuji, že jste koukali, budu moc rád, když hodíte like a nějaký ten komentář. Případně na Discordě můžete posílat vaše replay. Teoreticky, když bude zájem, mohl bych je zkusit komentovat, jelikož já tolik nehraju a nemám tolik svojich replayů. Takže ty vaše by taky mohly být, když bude teda zájem. A asi u dalšího videa nebo streamu, který teda vůbec nevím, kdy bude, jelikož já jsem fakt strašně línej člověk. A nebo když už línej nejsem a dal bych stream, tak nejsem doma. Každopádně, já vám děkuji za sledování a u dalšího streamu a čus.